Video je natočeno v rámci soutěže o Pedrův kanál. Vlastním k němu všechna práva a povoluji použití a jeho ukázku v hodnotícím videu na kanále Pedrův Game. Ne, tenhle je moc chudý, ten nechci. Co ten vedle? Ne, ten taky ne. Oh. To je práce. Je to tupý. Hej, mladý, to je můj let! Tyjo, ty kráso! The first Noel Všedej večer na stavko Pani, mámo, Kristol. Čau, já jsem Pepino a umím mrkat jedním okem. To je sranda, co? K věci, dneska vám ukážu, jak se kraje jablko, takže takhle rozhodně ne. Podívejte se, co vám z toho vznikne. No, to nechcete. Takže dáte si ho tak, krapec si ho otočíte a zase vám to nevznikne, hvězdička. Ale to není moje chyba, to je tím, že prostě se to tak občas stane. Podívejte se, jak jsem si to opravil. Šikulka Pepino do komentů, díky. Jo, to kdybych měla tak tu rybářskou povolenku. Jak má ten youtuber, Pedro si říká. To bych nemusel dneska chytat na černo. By bylo kapříčku, štička, Candátek, takový candátek na máslíčku. Kapra se ti zachtělo, co? Jakýho kapra? A jaké další vánoční zvyky ještě znáte? Napište nám prosím do komentáře, ať to mám hezky komplet. Dejte like, jestli se vám tohle vánoční video líbilo a můžete ho i sdílet, jestli chcete. Přeji vám hodně zdraví, lásky, štěstí a úspěchu do nového roku. Čau. Jo a...
bacha na kapry.